Raz, sláva Pánu. Kdo je Pán? Kdo je král? Sláva Pánu. Děkuji Pánu, že jsme tu. Vítám vás tu všechny, ale vítám někoho z vás tu nejvíc. A to je našeho Pána Ježíše. Protože bez toho by toto shromáždění nemělo žádnou cenu. Bez jeho milosrdenství a bez jeho lásky by toto shromáždění nemělo žádnou cenu. Bible říká, že on dal oběť, aby naše životy mohly být spaseny. Amen? Haleluja. Já vím, že náš Pán shromažďuje. Vím, že náš Pán miluje a vím, že náš Pán dává jenom dobro. Amen? Souhlasíte s tím? Sláva Pánu. Já vám dneska díky Pánu mám nádhernou tému. Cítím v ní pomazání a požehnání už na začátku. A já děkuji Pánu za to, že můžu kázat Boží slovo, protože je to jenom jeho milost. Víte, včera, když jsem, protože u babi, když tam spím, já nemůžu spát. A když nespím, tak si vemu buď Nikoli telefon, nebo babi tablet a začnu poslouchat vyučování a kázání a tak dále, čtu Bibli. A víte, mně tak přišlo, že my všichni, kteří žijeme pod Boží moci, my žijeme pod zákonem, který byl daný jako proroctví. Víte o tom? My žijeme pod proroctvím. A víte jak? Ježíš řekl, že přišel do vlastního nepřijali a otočil se druhý a dal druhý právo se stát Božími dětmi. A buďiž blahoslavení ty, kteří mě viděli a věří ve mě, ale blahoslavenější jsou ty, kteří ho neviděli a věří ve mě. Kdo to prorokoval? Poslouchejte církev. To neprorokoval Izajáš. To neprorokoval Jeremiáš, ani Samuel, ani David, ale Ježíš. A víte, co se pak stalo? Já vám řeknu jedno tajemství, církev. Buďte se mnou dneska. Víte, jaký tajemství proroctví? Haleluja. Tajemství proroctví. Poslouchejte, církev. Proroctví je pomazaný. Amen, věříme tomu, že nikdo nemůže prorokovat, pokud nemá Ducha Svatého. Kdo s tím souhlasí, zvedne ruku. Haleluja. Proroctví je v pomazání, je to požehnání. Ale víte, když se stane ještě větší pomazání? Když proroctví se stane realitou. Amen. Haleluja. Pomazání je v proroctví. Jo, Izajáš 40. kapitola, první verš píše, že nemusíme tam mít, já to tak řeknu, Izajáš 41 píše, od 3. veršu, tam píše, že Izajáš prorokoval, že přijde muž, který bude povolaný na poušti a bude vyhlasovat a bude kázat a bude připravovat cestu Hospodinovou. Izajáš 43. Ale pak jdeme do Jana, nový zákon, Jan 1. kapitola a 23, tam píše, haleluja, přišel člověk jménem Jan, vydal svědectví a připravil cestu pro Ježíše Krista. A tu dobu v Janovi 1. kapitole 23, tam proroctví se stalo realitou. A v tu dobu přišlo pomazání. Já vím, že pomazání přichází skrze proroku, ale stane se to větším pomazání, když proroctví se naplní. A Ježíš říká, že já jsem nepřišel zrušit zákon, ale doplnit zákon. Amen. Haleluja. Amen. Pomazání, požehnání přijde skrze proroka, když prorokuje, ale větší moc, větší pomazání přijde, když to proroctví se stane realitou. To znamená, že se naplní to, co ten prorok mluví. Amen. Haleluja. Sláva nebeské. Haleluja. Sláva Páně, já se pomodlím za tu kázeň a půjdeme dál. Můžete jenom zvednout ruce, nemusíte stávat, jestli se vám přestat staňte, jestli můžete sedět, já se jenom pomodlím a haleluja. Tak tě chválím, Pana Ježíšu, Pane.
Ja dziękuję Ci, Panie, że tady můžu stát, Pane, chválka výšku. Ja Ti děkuji, Pane, že Ty si mi dal, Pane, milost, Pane, stát tady, Pane. Já nejsem nic, Pane, a Ty si vyvýšená. Prosím Tě, Pane, požehnej moje kázání, Pane, aby to kázání nebylo moje, ale Tvoje. Ty konej svou práci tady, Ježíši, Ty káž skrze můj život, Pane. A Ty nám, Pane, pocítit Tvou moc. Haleluja, Pane. Já Ti děkuji, Pane, že Ty si Pán, Pán a Král, Král. Že nikdo, Pane, není jako Ty, Pane. Já Ti dávám chválu a čest, Pane, za Tvou milost a za Tvoje spasení. Skrze Tvého Syna. Umí, Pane, moje hříchy, Pane, za svou službu. Dotkni se toho shromaždění, Pane. V jménu Ježíše Krista a církev říkáme. Ještě jsem ani nešel do témy, ale už cítím pomazání. Sláva Pánu. Miluju kázání. Víte, kázání je nádherný průběh. Já miluju kázání. Sláva Pánu, já nevím proč, ale kázání je moje oblíbená věc. Já furt jsem říkal dědovi pastorovi, že moje touha, moje věc, víte, já jsem byl ve škole, já jsem neuměl matematiku. Pořádně číst anglicky jsem neuměl. Ale když mi dají aparaturu a mikrofon, kamkoliv mi postavíte, tam budu kázat. A je mi jedno, víte, já nejsem dobrý v matematice a možná některý z nás vůbec ne. Amen? Ale když mi Bůh dá milost kázat někde, kdykoliv, jakkoliv, přineste lidi a jim budu kázat. A víte co, já jsem zjistil, už kolikrát jsem kázal v církvi a říkám, ještě tolikrát mám kázat, o čem ještě budu kázat? Ale Bůh mi ukázal, že jsem udělal chybu. Já se mám tam Boha, ještě o čem mám kázat, když Bůh je tak velký. Jsou mnoho věcí a mnoho. Už jak dlouho to evangelium se káže a furt je to čerstvé. Amen. Víte, haleluja. Svatý je svatých. Amen. Byly 3 části svatý je svatých. Byla část, to je první část, kdo tam bude. Tady jak je tuto pódium, tady je to druhá část svatyně. A tu ta třetí část je svatyně svatých. A teď to první místo svatyně jsou Ježíšovo nohy. Prostřední druhá svatyně je Ježíšovo hrudník. A třetí je jeho hlava. Teď poslouchejte. V tom třetím byl chléb. A ten chléb se jmenovala mana. Byla tam mana, Áronova hůl a ještě další věci. Takový kadidlo nebo takový něco. Jo, 10 přikázání tak pevně. A víte co? Ta mana, co tam byla už tam dlouho, ale pořád byla čerstvá. A my když kážeme o našem Pánu, ta svatyně svatých nám ukazovala Ježíše Krista, jeho tělo, jeho lásku, jeho svatost, že tam nemohl přijít jen tak někdo. To musel být buď kněz, anebo velekněz. Ale kdo je z nás dneska velekněz? Každý. A dneska, když budeme do Boží přítomnosti, ať jsme hříšní, ale nezabije nás to. Proč? Protože přišla oběť, která tu přítomnost už nedělila jenom na národ židovský, ale na každý národ, který může se objevit Ježíš. A moje téma, proto ta mana, Ježíš říká, poslouchejte, přišel k vám živý chléb. A když budete jíst z něho, už nikdy nebudete hladní. A ta mana, která byla v tom svatyně svatých, pořád čerstva, to je slovo Pánu, který nám přenáší život. A ten chléb, ten Bůh nám ukazuje, že on je stejný včera, dnes a na věky. Ale moje téma dneska je zajímavá téma, kterou rád o ní kážu, protože jsem to dělal.
A moje téma kazání je moc v modlitbě. Dneska uvidíme, jakou moc má modlitba. Víte, já když jsem začal chodit do pastora Pavla, to je ne v Šefieldu, ale to je jeden Černoch, to je v Alhaptoně, to už je dávno, tak 6-7 let zpátky. A když jsem tam sloužil, tak chodil jsem, pamatuju si, už 7 hodin byla moje hodina, kdy já jsem se sebral ze stolečka a šel nahoru číst Bibli, modlit se a tak dále, a tak dále. To bylo asi nesebral pokoj, nevím, to je přesně. A furt jsem se chodil tam nahoru, modlit a takové věci. A víte co? Co jsem dělal nejvíc? Ano, četl jsem Boží slovo, ale co jsem se dělal nejvíc? Modlil jsem se. A tu dobu jsme měli aj problémy v rodině a tak dále. Někteří z vás ví, co se dělo, někteří z vás ne. A nebudu to tady rozebrat, ale děli se špatné věci a já jsem, Bůh mi dával sílu, díky Pánu za to, děkuji mu až doteď, že jsem neodpadl, protože jako mladému kluku, jo, mě může stačit trošku, jo, jak jiným, jo, a mohli by odpadl, ale já díky Pánu, že Bůh mě držel. Ale vím, že tam mi něco dávalo moc. Ano, bylo to Boží slovo. Bible píše, že Bible, Boží slovo, může nám to dávat sílu. Ano, Boží slovo dodává sílu. Ale víte, co dodává nejvíc? Je to jako kdyby zbraň. Zbraň není pro tvoji sílu, zbraň je pro tvoji ochranu. Amen? Ale co ti dává sílu? To je modlitba. Pán proto říká, že Boží slovo je dvojsečný meč. Když přijde ďábel, když Ježíš byl na poušti, Matouš 4. kapitola to píše, když Ježíš byl na poušti, co používal? Ďábel, je psáno. Ďábel, je psáno. Boží slovo je ochrana pro tvůj a můj život. Ale modlitba to dává sílu a energii, aby člověk mohl jít dál po té úzké cestě, která vede do věčného života. A my dneska, já chci kázat o tom, že modlitba je důležitá v našem životě. Haleluja. Já vím, že modlitba přináší hodně věcí. Modlitba není to jenom, že žádáme, dej, ale mnohé věci přicházejí skrze modlitbu. Modlitba vlastní a vydává pomazání, požehnání, přítomnost ducha, poznání živého Boha, očistění krve, milost Boží, přiblížení vztahu s Ježíšem, nadpřirozenost, což znamená víra, a odpověď na každou otázku, který lidský život má. Souhlasíte se mnou? Duch Boží dost často promluvá skrze modlitbu. Duch Boží miluje, když my se k němu modlíme. A víte proč? Protože Bible píše, že my máme, že o cokoliv ho poprosíme, bude nám dáno. A Pán říká, že když my ho budeme prosit, že nám to dá. Pán říká, že když požádáte mého syna, tak já syn požádá otce a otec to dá. Amen? Sláva Pánu za to, že Pán nám dává. A já mám rád jednu knihu, asi ji čtete taky, Žalm. Co dělal David, když měl problémy, když se děli věci, když dělal věci, co neměl? Pořád chválu Boha v modlitbách. Amen. David, znáte Davida? Amen. Byl to král, byl aj prorokoval, duch Boží byl nad jeho královstvím, nad jeho životem. Ale co se stalo? Byl soused okolo něho. A on se zamiloval do té ženské. Poslal jejího muže do vojny, tam ho zabil a tu ženu si vzal. Dočte do toho příběhu, co je bylo. A četli jsme o tom, jak se to stalo, nebudu to pořádně rozebírat, ale jenom si tam ze toho příklad. A když David to byl někdo, David, ale udělal tu chybu a Bůh mu řekl, Davide, ty jsi blízko mým srdcem. Bůh miloval Davida, takovýho, jaký byl. A Bůh je mocný a nádherný Bůh, který přináší pomazání, požehnání skrze modlitbu. Poslouchejte církev. Když něco o Pána chci, když já, Bible nás nazývá, že my jsme Boží děti. Amen?
A ja jeszcze dzieci nie mam, ale ja widzę dzieci, które macie. Když vaše dítě má hlad, a vy to nepoznáte, například děláte práci nebo něco, kdyby vám vaše dítě neřeklo, mamo, tato, mám hlad, dali byste mu, nevěděli byste. A když vám přijde, mami, mám hlad, no děj mi tuto. Aha, dobře. A tak my máme žádat Pána. Ale jak žádat? Skrze modlitbu. Modlitba je velmi důležitá pro náš život. Ale slyšeli jste to první slovo? Moc modlitby. Moc byla dána do modlitby. Pán říkal naposledy, než odešel, všechno, co požádáte, vám bude dáno. Amen? Nám byla dána moc, jak na nebi, tak i na zemi, jako náš Pán. Poslouchejte, církev, náš Pán získal moc na nebi a i na zemi. Pán skrze Ducha Svatého žije v nás. A my máme taky moc. Co jde Petrovi Ježíš? Co rozvážeš tady na zemi, bude rozvázáno i na nebi. Amen? Sláva Pánu. Pojďme do prvního veršu, který rád bych rozebral. Je to kniha Davidu, Žalm. Pojďme do Žalmu. Sláva Pánu. Miluju žalmy. Žalmy jsou pro mě povzbuzení a děkuji Pánu za Davida, že Pán si ho tak používá. A může si používat každý jednoho z nás. Amen. Takže Žalm, kapitola 86. Haleluja. Žalm 86. A přečteme si jenom ten 6. verš, maličký 6. verš. Takže Žalm, to je, Žalm 86 a jenom ten maličký verš 6. Moji modlitbu, Hospodine, vyslyš. Mých proseb, všímej si. Ještě jednou. Moji modlitbu, Hospodine, vyslyš. Mých proseb, všímej si. Haleluja. Tady David se modlil, aby Hospodin vyslyšel jeho modlitbu. Církev, my jsme lidi, kteří rád hodně vyžádají od Pána něco. Amen? My jsme lidi, kteří rád říkají, Bože, dávej. Amen? Haleluja. A Pán mi ukázal, že modlitba, všimněte se, církev, já to říkám aj na sebe. Já se modlím pořád se modlím, kde jsem, všude jsem, někdy mi přijde nějaká myšlenka, já se začnu modlit proti tomu, tak dále. Ale víte, když se nejvíc modlím? Když mám bolest, když mě něco trápí, když mě něco pronásleduje, když jsem hlubký, kde ďábel vládne a chci se ho tam vytáhnout. Bůh mi podává svou ruku jako modlitbu. Pán říká, modlete se a bdějte, dávajte pozor. Církev, mně bylo zjeveno, že modlitba je ochrana proti Antikristu. My, když se budeme modlit, modlitba znamená komunikace s Bohem. Amen? Takže my mluvíme Bohu a Bůh mluví k nám. A když přijde Antikristus, který není Bůh, ale je jeho kopie, my ho poznáme. Amen? Protože mluvím s Bohem. Mluvím s mým Pánem. Kdo se málo modlí na to místo, začneme se modlit. Haleluja, když já chci, aby pomazání a požehnání přišlo do mého manželství, musím se za to modlit. Když chci, aby požehnání přišlo do mojí služby, musím se za to modlit. Když chci, aby Bůh mě požehnal jako dochval, musím se za to modlit. Když chci, aby Bůh mi dal poznání Boha, tak musím se za to modlit. Když chci, aby Bůh mi zjevil, to je jeho Pán, to je jeho Otec, to je jeho Syn, to je jeho Duch Svatý, musím se za to modlit. Jestli chci, aby jsem se stal Božím vojákem, musím se za to modlit. Jestli chci, aby profet odešel z mojej rodiny, musím se za to modlit. Jestli chci, aby ďábel odešel, musím se za to modlit. Amen? Já vím, že požehnání přichází skrze modlitbu. Pojďme do 10. kapitoly, ale verš 11, 12 a 13. Svou cestu
Hospodine, ukaž mi, abych se držel tvé věrnosti. Mé srdce ať se soustředí, abych tvé jméno křtil. Další verš. 12. Chválím tě, Pane Bože, celým srdcem svým. Tvoje jméno chci slavit na věky. Vždyť ty mě miluješ láskou nejvyšší. Zachránil jsi mě z hluboký záhloby. Tak. Jo. Sláva Pánu. Pojďme ještě jednou do toho 12. veršu. Jak David tady miluje Pána a říká, chválím tě, Pane Bože, celým svým srdcem. Když tady je komunikace s Pánem, tady je blízké setkání s Pánem, tady David mluví s Ježíšem Kristem, s Bohem Hospodinem a mluví s ním, s jeho problémy mluví, kde je, on ukazuje situaci, kde on je a chce tu situaci odevzdat Bohu. On říká, že je hlubce, kde nemůže, jako kdyby se nemohl vytáhnout. Mluví tady o tom, že David chce, aby jeho duch byl nad ním. Tady David mluví, že David nechce být sám. Tady duch tady se modlí, chválí tě, že ho chválí, že jako často problému, ale miluje Boha. Víte, vemte si, modlitba je jako auto. Halleluja. Modlitba je jako auto, poslouchejte, auto potřebuje hodně věcí. Potřebuje to motor, olej, vodu, benzín a tak dále, amen. Já se to auto moc jako nehrabu, protože nerozumím se o pořadí, ale Pán se rozumí. A auto potřebuje hodně věcí, ale tam hlavní věc. Můžeš mít motor, můžeš mít celý olej, můžeš mít plnou nádrž. Jak nemáš volant, jak to budeš řídit? Možná to bude, ale bude to jinou roli. Potřebujeme volant v tom autě. Amen? To s souhlasí. Že volant je nejdůležitější věc v autě. Můžeš mít motor, můžeš mít všechno, benzín, všechno, jak nemáš volant. Volant je modlitba. Volant je modlitba. A víte proč? Volant směruje tam, kam ty chceš jít. Chápeme tomu, kam ty chceš jít, tam tě to dovede. Ty, když chceš jít do McDonaldu se najíst, tak tam zajedeš. Amen? Ale když nemáš modlitbu, poslouchej, jestli nemáš modlitbu, tak nedojdeš do cíle Ježíše Krista. Ta modlitba, kterou on nám dal. Víte, co píše v Římanům 8. kapitola 26? Tam píše, že my nevíme, za co se máme modlit. A když přijde duch, halleluja. Když přijde duch, poznání. Amen? A tady mluví, říkám vám ve jménu Ježíše Krista, že modlitba je jako volant v našem životě. Volant je důležité v našem autě, v našem životě, aby jestli my chceme, poslouchejte církev, jestli já chci do McDonaldu, budu si tam. Pane, já chci něco. Když nemáš volant, skrze čeho ti to dá? Jak tam dojedeš? Určitě ten směr není jenom rovně. Amen? Víte, cesta úzká je hodně velmi úzká. Ale ďábel přichází na tu cestu a dává tam zdi, černý zdi. A ty musíš otočit, aby si nenaboural. Protože si neotočíš, nabouráš a ďábel tě dostane. Ale když máš volant a máš ho dost velký a chytíš si ho pořádně a nic se z toho volantu neveme a v nic ti neukradne Boží přítomnost. Haleluja! Tak víte co? Přijde zeď.
vidí, jak jsme otočili. Odkud? Modlitba. Modlitba nám ukazuje směr, otáčí nás. Modlitba může dosáhnout až do konce. Víte co? Přijde čas, možná to přijde, když budeme z Biblii ven, tak aby vemu. Budeme pronásledovaní. Ale Bůh říká, bdějte a modlete se. Bůh říká, bdějte a modlete se. My potřebujeme se modlit, církev. Kdo rád se modlí za ruku? Haleluja. Modlitba, církev. Modlitba. To je jako miminka. Církev. Já jsem s Bohem od malička. Trošku jsme odpadli někdy, ale vrátili jsme se. Já jsem mladý, ale Bůh mě povolal v duchu a chce si mě použít. A nejenom mě to každý. A víte co, církev? Celý ten čas, co jsem procházel, hodně věcí se mi staly špatné. Už mi aj bracha umřel. Můj táta má problém. Ale víte, co je hlavní? Modlitba. Držet se toho poletu, držet se toho, co nám Pán dal. A nic. Víte, co říká Pavel? Ani život, ani smrt, ani temnosti, které ovládají tu ten věk, nás nerozdělí od lásku Pánu. A jestli já umřu na tom světě, tak Pán si mě povolá a budu s ním. Amen? Církev, ani život. Co z toho, že jsme na tom světě? Ale přijde čas, kdy my umřeme v našich nepravostech, našich hříchů, ale uvidíme Pána. My už nežijeme jenom tělesně, ale náš duch oživil. Pán říká, já dávám život. Pán není mrtvý, církev. Já vím, že Pán není mrtvý. Kdo se mnou souhlasí? A víte, jak se mu můžeme ozvat? Pane, prosím. Pane, prosím. Když děláme chyby a chceme očistění. Pane, prosím. Jestli chceme, aby Duch Boží jsme mluvili v jazycích, a chceme, aby Ježíš nás naplnil. Pane, prosím. Jestli chceme, aby Bůh nám dal finance, aby naše děti měly co jíst. Pane, prosím. Jestli chceme, aby jsme žili jako druhé a chceme mít Ježíše Krista, Pane, prosím. Jestli chceme, aby naše děti měli dobrý život, Pane, prosím. Jestli chceme, aby ďábel nemohl všát na naše rodiny, Pane, prosím. Jestli chceme, aby náš život mohl se zdokonalovat v Ježíšovom jméně, Pane, prosím. Jestli chceme, aby život našich dětí, aby život veškerý, který nám Pán dal do ruk, aby on řídil, aby on vedl, aby jsme získali požehnání, pomazání, uzdravení a přítomnost ducha. Pane, prosím. A skrze modlitbu. Amen? Pán co říká? Ještě jednou to slovo řeknu. Bdějte a modlete se. Kdo to včera zvedne ruku? Bdějte a modlete se. Amen? Bdějte a modlete se. To je hlavní. Bdít a modlit se. Modlitba. Ďábel nemá moc, jestli se modlíme. Sláva Pánu. Víte co? Když našel Pána, který je Bohem na nebi, na zemi, když byl tady na zemi a šel na kříž, jak ho bičovali, umíral za moje a za vaše hříchy. Brečel a řval. Neměl žádnou moc na tom světě, aby něco udělal. Víte, co furt dělal? Víte, co v duchu dělal? Modlil se. Otče, odpusť, neboť oni neví, co činí. Nečeť Boží slovo. Modlil se. Náš Bůh, Ježíš Kristus, se modlil.
si. A pak, ty šel apoštol, proč spíte? Proč se nemodlíte? Pán vyžaduje, aby jsme se modlili. Církev, poslouchejte. Jestli já chci vyhánět ducha, nečistého ducha, víte, jako vy nám pryč? Zmyslíme Ježíše. V modlitbě. Vyhánění duchů, my se modlíme proti duchu. A já se modlím. Nakonec to shromaždění až dokážu. Celá církev se budeme modlit. Chyteme se za ruce. Toto Pán vyžaduje. Pane, já ti nežádám o peníze, ani o majetek, ale aby ty jsi nám dal dobrou modlitbu. Amen? V modlitbě je moc, která může přeměnit celou naši situaci v našem životě. Pán říká, že když budeme žádat a prosit, všechno nám bude dáno. Pojďme to Jana 14:12. Nový zákon. Sláva Pánu. Haleluja. Vydržíte ještě tu se mnou? Určitě vydržíte tu se mnou? Amen. Vydržíte dneska se mnou? Haleluja. Pojďme číslo Boží. Jan 14, 12 až do 14. Amen, amen, říkám vám. Kdo věří ve mě, bude dělat skutky, které dělám já. A bude dělat ještě větší skutky, neboť odcházím k Otci. 13. verš. Od školy poprosíte v mém jménu to udělat, aby byl Otec oslaven Syn. Když mě budete o něco prosit v mém jménu, já to udělám. Vidíte tady? Pane říká, čtím tak hodně, tolik verše si vem na spaměť. Káž všude a tuto a tamto, dělej pastora velkýho. Tady to Bůh neříká, Bůh říká, modlete se a všechno, oč mě požádáte, já vám dám. Amen. Haleluja. Pán nás povolal, aby jsme se modlili. Víte, modlitba tady nám říká, že amen, amen, pravím vám. Kdo věří ve mně, bude dělat větší skutky. Ale tady mluví o modlitbě. Proč tam jsou skutky? Víte proč? Skutky. Jestli chceme něco dělat pro našeho Pána, musíme ho první poznat. Pane, jaký chceš, aby jsme skutky dělali? Ale jak se ho zeptat? Modlitbě. Pane Ježíši, co chceš, aby jsem dělal? A Pán začne mluvit. Víte co? Ďábel je poražený ve jménu Ježíš. Amen? Já to furt budu říkat. My jsme generálové Ježíše Krista. Amen? My jsme získali moc, kterou nám byla dána skrze Ježíše. A teď si poslouchejte. Pán, když tady říká, odškolit mě požádáte, bude vám dáno, ale ještě předtím řekl, amen, amen, říkám vám, kdo věří ve mě, bude dělat skutky, které dělám já a bude dělat větší skutky. Ďábel je hotový. Toto Ježíš už předal. Ježíš už jim dáváš moc, ale všechno se to projevuje skrze modlitbu. Já když chci, aby někdo přijal Ježíše Krista, Pán říká, modli se za něho. Když mě někdo nenávidí a jde cestou širokou, Pán říká, modli se za něho. Amen. Vám neřek, odsuzuj ho. Matuš 7 napíše, kdo soudí, bude soudit. Amen. Halleluja. Halleluja. Chváli to, Hospodin.
Když chválíme Pána. Chválíme Pána, vyvyšujeme ho. Jak ve chválách, víte, co jsou chvály? Modlitby Boha. My neříkáme, chužba nelásou techám, když nebudu nic mít, co jíst, když nebudu mít kde bydlet, ale tvoje jméno je stále svaté. Tvoje jméno já nikdy nenechám odejít ze mojí ruky, protože vím, že ty jsi stejný včera, dnes a na věky. Haleluja, Ježíš. A Pán, poslouchejte církev, Pán se nikdy nemění. Jeho milost, taková jaká byla, taková bude a taková je. A Pán ví, že on nám dal milost a neví to jenom Pán, ale ďábel. Ale já když se začnu modlit v té moci, který Bůh mi dal skrze našeho Pána, já nevím, něco jiného. Pán nám dal moc, aby my, když jsme když se pomodlíme. Víte, když jsme začali tady sbor, děda, když tady kázal, řekl, já se budu modlit, aby tady sbor. Byla tady první evangelizace. Hodně z vás to tady víte. A děda řekl jedno slovo, který se mě tak dotklo. Já se budu modlit, aby tady bylo. A Pán, víte, co udělal? Ozval se, odpověděl. Víte, co jsem řekl naposledy, že dává pomazání, požehnání, tam to dále, ale taky píše, že modlitba dává odpověď na veškeré naše otázky, které jsou nepravosti. Pane, když žiju smilstvu, je to hřích? Pane, když konám špatné věci, mluvím sprostě, proklínám, je to hřích? Ptejme se Boha. A Bůh ti řekne, syn, dcero, on ti odpovídá skrze modlitbu. Církev, modlitba je zbraň proti tomu Bohu, který ovládá ten svět. To je to ďábel. Bůh říká, že mu vzal všechno. Nebojte se ho, ale taky ho nepokouší. Veškerá moc, Ježíš, když byl na poušti, ďábel mu říká, poklekni se mu. A všechno toto království světa bude tvoje. On mu neukazoval svoje království slava, protože ďábel tam království nemá. Dole, tam není nic takového, on mu ukazoval tu ten svět. Ježíš byl na světě a i ďábel mu ukazoval poklon se mi. Když se modlíme, děláme pokání, co děláme? Klekneme. A ďábel chtěl, aby to učinil před ďáblem, aby ho vyvýšil na Ježíš. Ale Ježíš mu řekl, je psáno, jednému Bohu se budeš klanit. A ďábel se nezal. Ale Ježíš, když chodil po ty poušti, co dělal? Bděl a modlil se. Musel dojít do cíle a Bible píše, jak došel do cíle, anděli ho začali obsluhovat. Amen? Amen. Víte, modlitba není jenom nějaké mluvení s Bohem, ale taky přináší energii do našeho života, aby náš život mohl dát. Víte, energie skrze našeho Pána, to je moc, aby náš život skrze ty energie mohl dál. Cesta je úzká a naše tělo, naše hříchy, tím víc my pácháme hříchy, tím větší naše hřích je. A když se nemodlíme, Pane, já činím pokání, Pane, udělal jsem tuto, odpusť mi to. Když se nebudeme modlit, tak hříchy se skládají a skládají. A my jdeme po cestě a je velmi úzká. A jestli já udržím balans a víc váha na mě jde, spadnu. Ale když jdu po té cestě a ďábel mi něco dá a já to hned vypadni ve jménu Ježíše Krista a to furt dám, tak furt můžu udržet balans a furt můžu jít dál a dál. A ty hříchy, které se budou na mě lepit, mě budou značovat to. Ale Bůh říká, my nejsme dokonalí, ale říká, modlete se. A než slunce půjde dolů, až den skončí, pomodlete se. Amen? Protože nikdo neví čas, ani hodinu ty oči. Haleluja, církev, já s tím pomazám. Haleluja. Já to opravdu skrze modlitbu cítím, že ďábel je poražený. Kdo se mnou souhlasí na tom místě?
Sláva Pánu. On je poražený v jménu Ježíš. Já vyhlasuju, že skrze modlitbu naše životy mají cenu. A víte jak? Že poznáme, že on je živý. My se modlíme, uděláme si vztah. Začnu ho milovat, chválit, začnu se mu důvěřovat se všema problémama. Já když se budu modlit Bohu, Bůh mi bude ukazovat zjevení. Když Jan psal knihu zjevení, on se modlil, Otče, svět mi svou slávu. Víte, co Jan říká? Že pokaždé, když se modlil, se ocítil vydržení. Když Jan se modlil, což kde to bylo? Modlil se najednou vydržel. V modlitbě dost často Jan byl vyklonutý skrze modlitbu. Hodně často Jan začal se modlit. Jan se hodně modlil, protože zjevení je to čas v posledních dnech, kdy Bůh začne konat věci na tomto světě, ale ukončí všechno postupně. A to je velmi důležité a velké proroctví. Byly proroctví, poslouchejte, církev, jsou hodně proroctví. No, Starý zákon mluví o proroctvích, o prorokuch, jako je Izajáš, Jeremiáš, Daniel. A oni, co prorokovali, se stalo v Novém zákoně. Takže jejich proroctví už pominulo. Ale to proroctví, co mluvil Bůh skrze Jana, teprve má nastat ještě dnes. Kdo se to souhlasí? Jan říkal, modlete se. Sám Bůh říkal, že Ježíš Kristus, že nikdo neví čas ani hodinu. Víte, co církev? Pán říká, že my se modlíme. Pán nám dává něco, co přenáší našemu životu něco nového. Když já chci přijmout Ježíše Krista, jak se to říká? Modlitba spasení. Amen? Když si přijmout Ježíše, prosím. Římanům 10:9 píše o tom, že jazykem vyznáme, v srdci uvěříme a tak dále. A to je modlitba spasení. Vidíme, jakou moc má modlitba, že nás